Takže co to dneska si ukážeme 5 nejtopových, no možná víc, 5 nejtopovějších oblečků v Brookhavenu. Podle mě, jo. Tak. Takže půjdeme, dáme play. No, to by vypadalo. Hned vám to ukážu. Tak, můžeme jít. Takže hnedka jako první si odstraním vlasy, jo. Tak, dáme tohle. Tak. A to, co nechci, tak jsou vlasy. No. Tak, dáme si hnedka, je od Rydera obličej, tak, to máme. Dáme si hnedka jeho to, když už tady jsme u toho, tak si dáme i jeho postoj. Má toho klavníka, že? Tak. Tak, máme to. Teďka si dáme už jenom jednoho mečus, takže tak, ale když jsme u toho, tak si dáme i to, si dáme i jeho kalhoty, Ryderka má tarty, otoče, dělej. Tak, víte, už máme jeho postoje, chůzi a její skákání. Tak, teďka jenom stačí už udělat bum, bum, bum. Tak, dáme si, pojedete na, teďka to budeme hledat extra dlouho asi. Ne. No prostě, to je jedno. Jo, to je prostě jedno. Tak, půjdeme a dáme si jeho to. Bum. Dáme si jeho čepku. Tak, on má. Zkusíme napsat jenom Ryderko. Ne, tak to nepůjde. Tak napíšeme B, tak, máme jeho čepku. A teď už jenom stačí tohle rouška a máme to. Roušku nevím, jak najít. Takže rouška mi trvá strašně dlouho. Takže najdu. Tak. Zkusíme tady. No prostě to je jedno. Máme teďka už jenom Rydera. Tak. Prostě už mu bude jenom stačit ta rouška a máte to. Takže máme Rydera, jupi. Máme Ryderka. Ryder. Tak, teď si dáme Bozzyho. Takže teďka je na řadě Bozzy. Takže pojď sem Bozzy. Tak. Dáme si zase normálně tohle. Dáme si pryč vlasy. Tak. Uděláme tohle. Tak. Tak. Půjdeme a hnedka si dáme jeho obličej. Takže to je tenhle, nebo to je jinačí. A já myslím, že to je tenhle. No, to je jedno. Tak. Teďka půjdeme a uděláme jenom pleťovou barvu. No a tak, máme ho zatím. Teďka napíšeme jenom tady, tričko, bum. Napíšeme Bozzy. Bozzy, ne Bozzy. Bozzy. Takže tady tenhle merch on má. Jdu. Tak, dám si jeho normální chůzi, ale teďka to bude těžký strašně.
teď to bude těžký, to budu hledat zás dlouho, 5 hodin v kuse. Takže počkejte. Má tohle, ne, ninju? Ne, to má Matýsek. Nebo on má Nubáka? Ne, nemá Nubáka. Prosím vás, nevíte koho on... Jo, mám ho. Tak, to máme. Jo, yes. To máme zatím. Tak, stačí mu už jenom, počkej, on má jaké vlasy? Teď jsem zapomněl úplně. Nebo mám vlasy? Jo, mám vlasy. Já jsem to zapomněl. Počkejte chvíli, hnedka to bude. Bum. Tak, to máme. Tak, ty vlasy už jsem zjistil, to je jednoduše, jsem si vzpomněl. Tak, jaj. Ježíš, ty je zapackané. A počkej, tak, to máme, tak. Tak. Já tam jenom pojedu rychle. Já už jsem mu zjistil ty vlasy, to už můžeme udělat tady. Tak, to bude trvat. Tak, bum. Tak, máme jeho poslední chůzi, jo, všechno. Tak, vlasy jsem zjistil. Teďka už jenom ty vlasy, on má tady tyhle takové, ano, tyhle, přesně tyhle. A brýle má tady ty, ne. Jo nebo ne? Lidičky, jak půjdete na Glasses, tak hnedka tady máte tu roušku. Vidíte ji? To je přesně od Rydera rouška, takže si ji hnedka jděte nakliknout. Pak, tak, to máme. Tyhle brýle. Ne, on má vlastně tyhle. Tak. Tak, teď už jenom, no tak, a máme Bozyho. Ne, vlastně nemáme. Teď ho máme. Máme Bozyho, představte vám nového Bozyho. Máme teďka Bozyho. Je to tam. Není to Junglusová máma? Počkejte, počkej, co? Ne, není. Počím si jenom Káru. Ne, ona si ji stopla. Sakryš. Tak si budu muset vzít motorku. Nebo dvojku, to je jedno. Tak všechno zatím máme dobře, ani jedna chybička, no možná jedna. Jelikož se vám omlouvám za to, že mi to pořád padá. Nekoukej jsem ten mi na zadek, díky. Tak. Tady někdo chodí do školy, že škola je nuda. A dobře, to je jedno prostě. A tady jdeme, bum. O, dobrou hlavičku jsem dal. To je jedno. Já tohle nechci. Co to je? To je jedno, to si uděláme tady. Tak. Další bude, já nevím, koho vám mám představit, tak třeba a tohle bylo asi všechno. Jo, tohle bylo všechno, vím, že jsem vám říkal, že 5. V dalším díle uvidíte další 2, takže ču, sledujte mě.